Dobré odpoledne. Tak budu mluvit německy. Obwohl unser Entfernung am nächsten ist, bin ich doch so frei und spreche in Deutsch, weil ich einen sehr guten Dolmetsch habe und es kommt, glaube ich, das Thema besser rüber. Je to pro mě jednodušší mluvit německy, využijeme tlumočení a doufám, že vám tak budu moct říct všechno, co mám na srdci. Meinen Vortrag möchte ich erweitern um das Thema Stammhaus Ecker und die Modularität. Modulbau ist ein altes Thema. Hier ja. Ein Beispiel Crystal Palace in London, 1851. Das gesamte Gebäude ist ungefähr 500 Meter lang und 100 Meter breit. Já bych začal, než se dostanu k tomu samotnému domu firmy Egger, tak bych řekl něco o modularitě. Tady vidíte, už v roce 1851 je to londýnský Crystal Palace, který je 500 metrů dlouhý, 100 metrů široký. Genau. Es wurde komplett abgebaut, neu aufgebaut und zeigt ein perfektes Beispiel für Modularität. Byl ten palác postaven a pak zase demontován a je to tedy prototyp modularity jako takové. Dann gab es eine Erfindung, die 1956 gemacht wurde. Tak další objev, nový vynález roku 1956. Die heute Standard ist und zu diesem Zeitpunkt dann sehr Schwierigkeiten gehabt mit dem Beginn in die Markteinführung. Dneska je to vlastně úplně běžný standard, tyhle modulární kontejnery. Tenkrát to bylo něco nového a nikdo si neuměl představit, zda a jak to bude fungovat. Ebenso eine Erfindung aus dem Jahr 1965. Další modularita rok 1965. Genau. Jetzt Standard. Warum? Weil es eben zeitlos ist und ein sehr gutes Design hat. Je to standardní nadčasová věc se skvělým designem, který funguje i dneska. 1969, mein Geburtsjahr. 1969, to jsem se narodil. Auch das Jahr, in dem die erste Boeing 747 je auf den Markt kam. Rok, kdy se poprvé objevil ten Boeing 747. Diese kennen vielleicht auch einige diese Bilder, Mondlandung. Tak, přistání na měsíci a dalších pár událostí tohoto roku. Einen Punkt möchte ich herausholen. Das Internet wurde, also das erste Mal in dem Jahr 1969 hat es funktioniert, zwischen zwei Computer Daten hin und her zu schicken. Heute ist es selbstverständlich. Mit dem Bild will ich zeigen, die Genialität des Weiterdenken über die Generationen hinaus, was dann entsteht. Z toho výčtu těch věcí bych zmínil to, co tady vidíte. Internet poprvé se podařilo přenést zprávu mezi dvěma počítači z jednoho do druhého, takže když se na to podíváte, uvidíte, jak geniální ta myšlenka tenkrát byla. Hier ein kleiner Einblick zu meinem Mitarbeiter bei einem Betriebsausflug in die Bergen, in Tirol. Tohle jsou mý kolegové spolupracovníci na jednom z našich společných výletů do kopců nad Innsbruckem v Tyrolsku. Dann noch ein ganz kurzer Hinweis zur Nachhaltigkeit. A ještě krátká úvaha na téma udržitelnosti. Man darf ein Gebäude nie alleine betrachten, ob es nachhaltig ist oder nicht, sondern muss immer den Kontext, den Zusammenhang im Großen sehen. Denn die Stadt New York ist genauso nachhaltig als auch die kleine Ferienhütte in Norwegen, weil einfach dieses und ganz eine andere Funktion und Aufgabe hat. Nemůžete hovořit o tom, jestli nějaká budova jako taková je nebo není udržitelná, vždycky o to, jak to funguje v tom celku. Takže udržitelný je na jedné straně New York a udržitelná je i tahle ta nevelká budova v Norských horách. Mein Büro, mein Wohnhaus, das war 2003 wurde das gebaut, habe ich selber gebaut. Das war das erste Gebäude in Österreich mit CLT. To je moje sídlo, moje kancelář, sám jsem to postavil, byla to první budova, která v Rakousku byla vystavěna těmito technologiemi CLT. Ja, in diesem Projekt das erste Mal die ganzen Vorteile vom CLT kennengelernt, stützenfrei, unterzugsfrei, so muss ich sagen, keine nötigen Stahlträger zusätzlich. Vyzkoušel jsem si na tom a objevil jsem na tom všechny výhody těchto technologií stavby. Mein Büro war damals im Jahr 2007 mit einem Mann. Also sehr klein, habe einen Wettbewerb gewonnen für das Pflegezentrum Gurgeltal. Tenkrát byla moje kancelář skutečně malinká v roce 2007 a vyhrál jsem soutěž na výstavbu pečovatelského centra v Gurgeltalu. Pflegezentrum Gurgeltal ist ein Altenwohnheim für 56 Bewohner. Diese sind immer aufgeteilt in Wohngruppen mit 12 Personen, 12 bis 14 Personen. Und das haben wir vorgeschlagen, komplett in Holz zu bauen. Das haben wir auch so gemacht. To pečovatelské centrum v Gurgeltalu je cosi jako domov pro seniory.
kterých je tam celkem zhruba 56 a jsou rozděleni do takových skupin po 12 až 14 osobách. Dieses Gebäude ist aber nicht nur nachhaltig, weil es ein Holzbau ist oder auch eine Passivhausqualität, sondern weil es städtisch sehr gut eingebunden ist. Es gibt einen öffentlichen Platz, der sozusagen der Stadt zugewandt ist, einen privaten, einen grünen Innenhof. Sozusagen es verzahnt sich sehr gut mit dem Ort und das ist ein ganz wichtiges Thema in der Nachhaltigkeit. Ta budova je udržitelná nejenom proto, že je to dřevostavba v kvalitě pasivního domu, ale protože velice dobře je začleněna do svého prostředí. Tady je otevřena směrem k městu, takže je to jakoby víc veřejný prostor. Tady je spíš odvrácena, je to spíš soukromý prostor a velice dobře zapadá do celé té obce. Sonst bauen wir in unserem Büro hauptsächlich Holzhäuser, auch Einfamilienhäuser, immer mit Materialität, die sehr langlebig ist, zum Beispiel die Schindeln aus Lerche. Moje kancelář se soustředí především na dřevostavby, stavíme i rodinné domy, stavíme především v kvalitě dřeva, používáme třeba šindele z modřínového dřeva, což je velice trvanlivý materiál. Dabei greifen wir auf eine alte Tradition zurück, die es in Vorarlberg oder auch in Tirol schon sehr lange gibt. Ostatně je to i naše místní tradice, která je zakořeněná dlouhodobě ve Vorarlbersku a Tyrolsku, odkud pocházím. Jetzt konkret zum Thema modulárer Holzbau und einem Projekt Ecker Stammhaus. Tak a teď se dostáváme k tomu vlastnímu tématu modulární dřevostavby, ona firemní budova pro rodinnou firmu Egger. Eventuell kennen nicht alle Personen hier, anwesenden Personen, die Firma Egger. Sie ist ein Produzent von Holzwerkstoffen. Předpokládám, že většina z vás firmu Egger asi zná, je to velký výrobce dřevomateriálů. Und das ist ein Familienunternehmen. Das ist ein Riesenunterschied zu einer AG oder sonst was. Sozusagen, es ist geführt von vier Gruppenleitern und der Chef, also der Eigentümer, ist immer noch der über alles sozusagen den Überblick hat. Je to rodinná firma, což je velký rozdíl oproti jiným typům firem, to znamená, že ten, komu to patří, ten to taky vede a má všechno v ruce a pod kontrolou. Der Grund, warum ich mit der Firma Egger in Kontakt gekommen bin, war der, es hat einen geladenen Wettbewerb gegeben, wo sechs Architekten in Tirol geladen worden sind, die im Holzbau sich einen Namen schon gemacht haben. Jak já jsem se dostal do spolupráce s firmou Egger? To vychází z toho, že firma Egger vypsala soutěž na pozvání a oslovila šest architektonických firm a studií, které již měly určité zkušenosti nebo dobrou pověst v oblasti dřevostaveb. Bis zu diesem Zeitpunkt war es sehr üblich, dass die Firma die ganzen neuen Gebäude Stahlbeton, Trapezbleche und so weiter verwendet haben. Und hier war es die Absicht, das erste Mal einen nachhaltigen Holzbau zu errichten. Do té doby to bylo totiž tak, že většina firm stavěla své centrály z betonu a oceli a tahle firma se rozhodla, že poprvé bude postupovat jinak, takže jí šlo o to, aby to byla udržitelná budova. Das ist ein Holzbau. Aby to byla dřevostavba, genau. Aby to bylo modulární, no, aby to bylo z vlastních produktů a z vlastní výroby. Das Besondere an dem Ganzen ist, es war die Vorgabe, dass das Gebäude nach Rumänien kommt, nach Radauz, das ist im Norden von Rumänien, weil da ein neuer Standort von der Firma Egger errichtet worden ist. Zadání tenkrát bylo také zajímavé tím, že to celé směřovalo do rumunské obce Radauz, což je zhruba na severu Rumunska, protože tam se měla stavět nová továrna. Vielleicht auch das, der Rohstoff für die Firma Egger, die es hauptsächlich verwendet, sind einfach Abfallprodukte aus der Sägewirtschaft, die jetzt in der Form vorhanden sind und aus dem werden eigentlich hoch moderne Plattenwerkstoffe hergestellt, sei es von der Spanplatte bis hin zur OSB-Platte. Tohle jsou suroviny, s nimiž firma Egger pracuje a je to v podstatě odpad, který vzniká na pile při zpracování dřeva a firma Egger z něj dál potom vyrábí další materiály, které se stávají stavebními materiály, ať už jsou to dřevotřískové desky nebo jiné typy materiálu. In diesem Prozess sozusagen in der Entstehung von den Platten, Trockenanlagen und so, es ist hochtechnisiert, es ist Industrie. Celý ten proces je vysoce technizován, je to průmyslové zpracování, lepí se to, suší se to, lisuje se to. Hier noch ein Überblick über die verschiedenen Produkte, die hergestellt werden. Tady je přehled nejrůznějších výrobků, jak se v té výrobě vyrábějí. Und es war natürlich nicht einfach im Wettbewerb. Wie kann man auf diese ganzen Vorgaben, auf die Materialität vom Bauherrn reagieren?
A samozřejmě, že v té soutěži to vůbec nebylo jednoduché, to zadání reagovat na všechny jejich požadavky. Die einzige kleine Idee war diese, dass es eine USB-Platte gibt, die EKG USB 4 DOP mit den Maximalabmessungen von 11,50 m x 2,80 m. Základem všeho, základem toho zadání byla deska z výroby firmy Egger, která má kódové označení OSB 4 TOP a základní rozměry 11,5 x 2,80. Zur plastischen Vorstellung des ungefähr von hier bis am Ende von dem ganzen Auditorium. Abyste si to představili, je to zhruba odsud, genau, na konec celého toho auditoria. Die Breite ungefähr von hier bis hier, dass man ein bisschen Vorstellung hat. A šířka asi odsud, tak tak, abyste si to uměli představit. Und unsere Idee war sozusagen diese Format der Platte im Grundriss zu verwenden. Wir haben hier verschiedene Anordnungen, wie wir die aneinander gliedern können. Das heißt linear aneinandergereiht oder quer dazu. Denn die Idee war ja, dass man immer wieder das Gebäude dann erweitern kann. My jsme se rozhodli, nebo byli jsme nuceni k tomu pracovat s rozměrem této desky, rozhodli jsme se ji různým způsobem modulárně skládat a vycházeli jsme z toho, aby ta budova mohla růst do všech možných směrů. Und das ich vergessen habe zu sagen ist, die wir wollen diese 11,40 m nutzen, um stützenfrei zu sein. A využívali jsme toho rozměru 11,50 nebo 11,40, abychom mohli fungovat bez nějakých sloupů nebo pilířů. Also diese Fläche wird nur an vier Punkten aufgelegt. Takže celá ta plocha se prostě na těch čtyřech bodech položí. Genau, wie ein Tisch sozusagen auf vier Beinen. Jako když dáte desku stolu na čtyři nohy a ono to stojí. Weiters ist aber die Idee noch diese, dass wir die Platte in der dritten Dimension erhöhen und sozusagen die ganzen Leitungen für Lüftung, für Heizung, für Technik nutzen, um diese darin unterzubringen. My jsme ty desky potom dávali na sebe i do výšky a zároveň jsme spojovali elementy, které v sobě mají už strukturu pro všechny možné elektrické zásobovací a odpadní vedení. So hat das Rendern ausgeschaut, sozusagen im Grundriss ist klar, aber auch die Fassade entsteht sozusagen aus diesem Spiel mit der USB-Platte in der Größe. Vidíte, že i ta fasáda vlastně nakonec sleduje celý ten stejný princip hry, že je tam zase ten základní rozměr té fasádové desky. Die statische Höhe von der Decke ist genau das, dass wir über die 11,40 m spannen können, dann ist es das Spiel zwischen offen, geschlossen. Pracujeme s tím střídáním otevřeného a uzavřeného prostoru a pořád je tam ten základní rozměr té desky 11,5 nebo 11,40. Sehr einfach. Takže jednoduchý systém. Hier ein Blick, dass man ein Gespür kriegt, wie groß diese Platte in der Produktion ist. Tady jenom, abyste měli představu ve výrobě, jak veliká taková deska je. In der Produktion. Noch dazu muss man jetzt erwähnen, wir haben nach der fertigen Planung das ganze Gebäude ausgeschrieben, öffentlich ausgeschrieben. Poté, co jsme provedli plánování, naplánovali jsme tu budovu, tak byla vypsána veřejná soutěž na realizaci. Und die Firma Holzbau Saura aus Höfen hat dann den Auftrag bekommen, das Gebäude zu errichten. Vyhrála to potom firma z města Höfen, která byla pověřena výstavbou té budovy. So sieht das fertige Gebäude aus. Takhle to vypadá jako hotová budova. Man sieht hier sehr gut wieder die geschlossenen, offenen Teile, so das Spiel. Tady vidíte, jak se v reálu střídají ty uzavřené a otevřené části fasády. Die Fassade ist eben hier in diesem in der Oberfläche eine Materialität aus Kupfer. Ist oder ist nicht? Ist aus Kupfer. Ta fasáda z té vnější části je potom změděná. Mit diesem Hintergedanken, dass es sehr hochwertig ist, dass es eine schöne Patina bekommt und man es zu 100% recyceln kann. A je to vlastně, opírá se to o tu myšlenku, že ten materiál je krásný, ušlechtilý, získává nádhernou patinu a když na to přijde, je 100% recyklovatelný. Und an diesem Bild sieht man den Rohstoff und das fertige Produkt. Tady na tom obrázku vidíte původní surovinu a výsledek zpracování. Eindruck noch von der anderen Seite. Tohle je pohled z druhé strany. Und die zweite Idee, die ich vielleicht jetzt unterschlagen habe, ist, die ganze OSB ist in der im Innenraum immer komplett sichtbar. Jeden z dojmů z vnitřního prostoru, celá ta OSB deska je plně pohledová. Und wie die Elemente zueinander gefügt sind,
ist immer ablesbar. Hier die Fugen deuten genau die Höhe an, für die 2,80 Meter, die Deckenstärke. Ebenso hier kann man erkennen, wie das Gebäude konstruiert ist. Vždycky je zcela přiznaná ta vnitřní konstrukce, takže vidíte, co s čím, jak je spojeno a kde je ten základní rozměr, o kterém jsme mluvili, ty 2,80 m. Warum finde ich den Holzbau generell als die richtige Antwort für unsere Bauaufgaben heutzutage? Proč jsem z principu přesvědčen, že dřevostavby jsou v dnešní době to pravé? Ist eben diese Ästhetik und dass es ein nachwachsender Rohstoff ist. Je to surovina, která se stále obnovuje a prostě je to krásné. Und in seiner Form eben Schönheit bietet. Stělesněná krása. Das kann sein in der Oberfläche. Má to krásný povrch. Oder wenn man einen Baum wie hier sieht, das ist eine Fußschwelle von einer Stabkirche in Norwegen, an der kann man eigentlich genau ablesen durch die ganzen Jahresringe, wann was passiert ist. Und man kann sozusagen in diesem Material zuordnen, im Jahr so und so viel ist das genau passiert und das ist in diesem Baum gespeichert. Máte, tohle to je obrázek trám z jednoho z norských kostelů a když se podíváte na ty letokruhy, tak v podstatě v tom stromě je vepsaná kompletní paměť lidstva. Můžete si říct rok tolik a tolik, to byla, dejme tomu, francouzská revoluce. Die Ästhetik in ihrer Oberfläche, dass es schallschluckend eingesetzt werden kann, hat, spricht einfach für sich. Ästhetika povrchu je to prostě krásné, když se na to podíváte, tak to je argument za všechny. Darüber hinausgehend ist aber der Wald, wo das Holz eben wächst, eigentlich unser Lebensraum. Další argument je, že dřevo pochází z lesa a les je v podstatě přirozený životní prostor člověka. Wechselt eben sein Vorkommen, sei es im Lärchenwald oder eben im Herbst, die Veränderungen, die wir jeden Tag spüren, und wir können das Material verwenden. Les se neustále proměňuje, tam jste předtím viděli modřínový les, tady vidíte listnatý les na podzim. Dadurch, dass das erste Projekt sehr erfolgreich war für die Firma Ecke in Rumänien, haben wir auch einen zweiten Auftrag bekommen für das Tech Center in Unterradlberg. Díky tomu, že ten první projekt v Rumunsku byl velice úspěšný, tak jsme dostali od firmy Eger i druhou zakázku, ta se odehrávala ve spolkové zemi Vorarlbersko. In diesem Fall haben wir aber beweisen müssen, dass das Gebäude mehr kann als nur Büro sein, denn es war ein Labor darin einzurichten. Naším úkolem bylo dokázat, že to může být nejenom budova, v které budou kanceláře, protože bylo potřeba tam zřídit i laboratoř. Man kann hier sehr gut erkennen die ganzen Lüftungsleitungen, die zusätzlich zur normalen Bürogebäude notwendig sind, von den Digestoren, die nach oben gehen, Beleuchtung, die ganzen Sachen. Vidíte, že je tady spoustu dalších věcí, které v obyčejných kancelářích nejsou potřeba, jsou tam velké digestoře, další originální systémy osvětlení, odvádění vzduchu a tak dále. Zusätzlich war in diesem Fall notwendig, einen zweigeschossigen Raum zu bekommen. Navíc bylo nutné v té budově mít i místnost, která jde přes dvě patra. Mit Kranbahn, mit einer speziellen Presse für die Probedrucke. Jeřábová dráha, speciální list na zpracování dřeva. Aber auch hier sehen Sie genau die Abmessung der einzelnen Elemente, wie schon im Entwurf sozusagen in Rumänien. Ale i tady na téhle té stavbě vidíte, že jsme stále zachovali ten přiznaný viditelný princip práce s tou základní deskou.